Jsou místa, která nelze jen navštívit. Místa, která je třeba prožít. Svatá hora nad Příbramí je jedním z nich. Výstup po svatohorských schodech, kde každý schod je jako jeden den v roce. 365 kroků, které nevedou jen vzhůru, ale i dovnitř. Kroky se tu počítají samy a myšlenky se postupně stiší. Národní kulturní památka Bazilika Nanebevzetí Panny Marie Svatá hora je nejstarší a nejvýznamnější poutní místo ve střední Evropě. Tyčí se nad městem ve výšce cirka 590 metrů již téměř 350 let. Barokní areál Svaté hory vznikal v době, kdy se víra stavila z kamene, světla a ticha. Ambity obepínají baziliku jako klidná náruč. Uprostřed všeho stojí místo, kde se lidé zastavují beze slov. Ticho tu není prázdné, je plné očekávání. Kámen, ze kterého je Svatá hora postavena, pamatuje víc než jen kroky poutníků. Pamatuje ticho modliteb, šeptaná přání i chvíle, kdy tu lidé hledali odpovědi, které jinde nenacházeli. Ruce zapalující svíčku. Každý plamen je malý příběh. Někdy prosba, jindy poděkování. A někdy jen prosté zastavení v čase. Město dole zůstává na chvíli vzdálené. Zvuky slábnou, myšlenky se uklidňují a člověk si uvědomí, že klid není prázdno, ale dar. Možná právě proto má Svatá hora sílu, která nepůsobí nahlas. Každý sem přichází s jiným přáním a každý odchází s něčím vlastním. Svatá hora není jen cílem cesty. Je připomínkou, že někdy stačí zpomalit a naslouchat. A možná právě proto se sem lidé stále vracejí. I já to tak cítím. A vím, že sem rád znovu zavítám. S pozdravem z poutního místa Kulík.